Ahoj všichni, vítám vás na našem kanále. Moje jméno je Lukáš a společně se dneska podíváme na ten produkt. Jedná se o survival nůž od společnosti Ganzo. Jdeme na to. Nemyslím si, že budu úplně jediný, ale přijde mi, že každá společnost, která dělá klasický nože, tak potřebuje mít svůj survival nůž, svůj model pro přežití v přírodě a většina z nich jsou hodně podobný. Ono takhle, společnost Ganzo ve výsledku nedělá úplně originální modely, oni se hodně inspirují, občas až moc se inspirují v jiných značkách, ale sami se tím ani víceméně netají, takže v tom nevidím nic špatného. V tomhle případě tedy survival nůž od společnosti Ganzo, jak už jsem říkal, pořizovací cena je 850 Kč, což je hodně nízko a podíváme se, co za to dostaneme. Výhodou společnosti Ganzo je, že je to prakticky čínská společnost a Čína má teďka asi většinu materiálů, takže dokážou dělat z dobrých materiálů, za dobrý peníze, dobré věci, což je ve výsledku přesně ta bilance, kterou my u těch produktů hledáme. Takže pojďme se podívat na ten nůž, co bychom si o něm mohli říct. Takhle je v takovém pěkném pouzdře, který je z ABS plastu. Na tom pouzdře najdeme hnedka několik různých věcí. Za prvý je tady křesadlo, což je super, pak tady máme pohotovostní řezák, který nevyužívá čepel toho nože, což jsem rád, jelikož když jsem to poprvé viděl, jsem si říkal, pane bože, doufám, že to nevyužívá čepel toho nože, což samozřejmě není to, co je tady ideální. V tomto případě tedy pěkně na pouzdře, takže buď to samotný pouzdro, anebo i s tím nožem to můžeme vzít, přeříznout nějaký pás, něco takového. Na zadní části máme potom diamantový brousek na nějaký doostřování ty čepele. No a máme tady takovýhle malinký překrytí toho brousku. Když to budete nosit, tak by vám to nedrásalo oblečení, protože samozřejmě brousek má nějakou hrubost a to by se našim věcem nemuselo líbit. Nahoře máme potom takovýhle průvlek, který bude na 99% z nylonu a na druhé straně je to připevněný dvouma šroubkama. Když to tam nebudete chtít, odšroubete šroubky a můžete to nosit samotný. Záleží na vás, jaký proto zvolíte účel. Samozřejmě potom klasický připevnění a potom už ten konkrétní nůž sám za sebe. To samosvorné pouzdro jsme si dali stranou, abychom se mohli podívat na to, co si tady pro nás Ganzo připravilo. Ten nůž je bez toho pouzdra poměrně lehký, až mě to překvapilo. Máme tady rozměry 24,5 cm, 11,5 má ta čepel, 13 cm potom zbývá na tu rukojeť jako takovou. Hmotnost je něco kolem 350 gramů, samozřejmě i s tím pouzdrem jako takovým a tloušťka té čepele je 5 mm a jak už jsem říkal, nějakých 850 Kč je potom pořizovací hodnota. Pojďme se podívat na čepel. Máme tady 440C, což je nerezovka s vysokým obsahem chromu, ale zároveň poměrně slušným obsahem uhlíku, takže nám to potom dokáže držet tu čepel poměrně slušně a zároveň to není tak tvrdý, abychom si to nemohli doostřit. Na tom brousku ty 440 dosahují kolem 58 HRC. Nahoře na páteři té čepele máme potom takovýhle vybroušení, to je samozřejmě udělané na ten Firesteel, na to křesadlo, aby se s tím mohli křesnout a nemuseli si ničit tu čepel a všechny ostatní hrany, až samozřejmě na tu čepel, jsou pěkně zaoblený. Máme tady potom takovouhle černou povrchovou úpravu, díky tomu to nehází žádný odlesky. Máme to full tank konstrukci, takže ta páteř toho nože sahá nám vlastně až úplně do zádu, což je super. No a tím tvarem je to potom klasický drop point, který bych tady víceméně čekal, protože ty survival nože obecně mívají ty drop pointy, jelikož je to samozřejmě pro ten bushcraft a pro všechny věci, které chcete někde dělat, ten správný tvar nebo jeden z nejpoužívanějších. Brusnej choil a krásný, jednoduchý ostrý, krásná jednoduchá čepel. Máme tady žádný zoubky, což zase u survival nožů občas bývá, ale jsem rád, že to tady máme takhle zachovaný v jednoduchosti. Když se zapomeneme na chviličku na tu čepel, podíváme se na ty střenky, ty jsou dělané z ABS plastu, kompletně celá ta rukojeť je pogumovaná ještě navíc, takže to krásně v té ruce drží, nijakým způsobem se vám to nevysmekne. Máme tady opravdu velký guard, záštitu na to, abychom se vlastně cítili bezpečně při té manipulaci s tím nožem a hluboký first finger groove a následně potom takový klasický vlnky, aby se vám tam ta ruka vešla. Musím říct, že úchop je tady stabilní, pěkný, jistý, nevidím v tom žádný problém a jediný co, tak mi trošičku přijde ta rukojeť kratší než u ostatních survivalových nožů, takže za mě střední ruka v pohodě, když budete mít trošku větší ruce, tak OK, ale jestli budete nějaký lopaty na písek, tak si myslím, že vám to už potom bude zasahovat tou malíkovou hranou na tu hranu, což no, uvidíte sami.
Nahoře máme potom takovejhle supý krk, abychom si tam mohli zapřít ten palec a mohli s tím vykonávat nějakou činnost, například při nějaký penetraci nebo čem takovým, abychom měli jistotu, anebo samozřejmě pro větší jistotu toho úchopu jako takového. Na revers potom se to taky krásně drží, nahoře máme vroubky, tam si můžeme zase zapřít palec a nějakým způsobem s tím fungovat. Máme tady takovýhle reflexní prvky zelený, který krásně nám řeknou, kde ten nůž je, když nám třeba spadne někde v šeru nebo někam do nějakého listí, tak abychom věděli, protože takovouhle zelenou jen tak v přírodě nenajdeme. A na druhé straně máme potom údernou hranu nebo údernou plochu a průvlek, například nějaký parakord, abychom si to mohli zajistit třeba při nějakém sekání. Zase vezmeme parakord, aby nám ten nůž zkrátka nevyletěl. Co se týče vyvážení, máme to prakticky téměř vyvážený na ten first finger groove, to znamená, že polovinu té hmotnosti budeme držet v ruce a s druhou polovinou budeme zacházet, což je za mě docela dost ideální vyvážení, protože potřebujeme s tím dělat něco jiného, než s tím jenom někde drtit nějaký smrk, takže za mě v tom případě je to udělané dobře. Přátelé, survival nůž od společnosti Ganzo, co na něj říkáte? Já si myslím, že za 850 Kč tady dostaneme hodně muziky a to provedení je zkrátka adekvátní k té cenové kategorii. Děkuji moc za vaši pozornost, mějte se krásně a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj!